Co si dáme teďka? Dáme si asi teďka to, co nám zbývá, a to je v našem případě Hunter. Information a dáme si jídlo, protože proč ne? Fireshot, Summon Wolf, Huge Explosion, tyhle skilly jsou vážně dobře popsaný. Bumping Shot, Poisoned Arrow a Multiple Arrow. Takže. Fireshot. Potřebujeme na toto. Já mám takový pocit, že na to za prvý teda jsme už zase mag, což není užitečný. Takže co já udělám je, že si vytvořím nový svět. Tak. A objevím se tam pokud možno eventuálně jako Hunter. Ježíš, tohle video bude tak špatná kvalita, už kvůli tomu vrtání a kvůli těm všem problémům. Jo, ale co se dá dělat? Doufám, že to nebude zase tolik slyšet, protože když já mluvím, tak to vrtání z důvodu toho, jak funguje mikrofon, by nemělo být slyšet. Jo. To znamená, že to je aspoň takový lehký plus, dalo by se říct. Potřebujeme šípy. To znamená, že já si vemu nějaký šípy, tak pár 64 nám jich bude zatím stačit. A wow, Summon Wolf. A máme tady, jo, protože jsme si naklikli, že chceme ten, že chceme ohnivý šíp. To znamená, že teďka máme ohnivý šíp. Kdyby jsme si naklikli nějaký jiný, například, co dělá Huge Explosion, to bude podle mě výbuch kolem nás. Wow, to mi vzalo dost many. Oh, holy shit! Wow! Wow! Dobře. Sebralo nám to všechny skilly, ale to nevadí. Když dáte tady to a napíšete spell, tak vám to zase všechno vrátí. Tada, sice nemáme ty šípy, který bych rád, který se tamhle válej někde na zemi, ale to nevadí. Šípy si můžeme opět jednoduše přidat. Máme tady našeho vlka, který nás zase navštívil, to je ten Summon Wolf, samozřejmě. Máme i Díku, jako každý správnej, jak se mu říká, každý správnej Hunter, používáme i nějaký meč, nebo něco podobného. Tak to byla vážně poměrně velká exploze, co si budeme nalhávat. Včko, to je v podstatě knockback. Jo, to znamená, že ho to odpinkne dál. Z nějakého důvodu ho to zapálilo. Nevím proč. Nemělo ho to zapalovat, ale viděli jste, jak ho to odpinklo daleko. To byl přesně ten bumping shot, jak oni tomu říkají. No, v podstatě to té vaší střele přidá knockback. A poison arrow, tak to bude asi zajedovaný prostě. Prostě jet. A to poslední, na čem to bylo N, jo, multiple arrow, to by mohlo být zajímavý, prostě asi vystřelíte víc šípů najednou. Předpokládám. Wow! Jo, aha, to je naváděnej. Aspoň tak to vypadá, že je to naváděný. Takže musím říct, že teda je poměrně silný Hunter. Co si budem nalhávat? A tenhle šíp je fakt divnej. Že bychom udělali ještě tohle? Ups. Ne. Co se stalo? Já jsem se o něj zajedoval. O svůj vlastní šíp. To není možný. Nech mě bejt. Nech mě bejt, šípe. Já chci ten Huge Explosion. Vypadá to, že je tak to bylo ono. No nic, tak. Huntera už máme dost. Tak si zvolíme něco jiného. Reset dáme si třeba tady toho Necromancera. Tak, validate done ZXCV, jako obvykle. Tak.
Já se tom a objevím se tam zpátky, že já nevím, který to byl. 13.52, jo, tady ten. Tak předpokládám. Uvidíme, jak dlouho nám tam zůstane. Takže Necromancer, Summon Magic Skeleton, Dark Projectiles, Devastation a Summon Mutant Zombie. Za prvý teda, když kliknete pravým, tak kolem vás v podstatě dáváte damage, dalo by se říct. Můžeme si tady to ukázat na nějakých nevinných zvířátkách, který urputně zničím. Tak, třeba na nevinných ovečkách, ty jsou vždycky nejlepší. Ovečky, ovečky, pojďte sem. A teďka, když akorát držíte pravý, tak všichni kolem vás umírají. Samozřejmě, že vám to bere manu, jo. Ale to vám zas tak nevadí. Další věc je, že můžete vyvolávat mrtvý. To znamená, že tady vyvoláme skeletona, který vypadá poměrně dobře. A nebo tady vyvoláme zombíka. Wow, který je pekelně velký teda. To se mi líbí, musím uznat. A tady to je ten váš Dark Projectile. V podstatě něco jako ten Arcane Projectile, jako má Mage. Akorát vy tam máte prostě takový to, jo, že je to temná síla. A když zmáčkneme C-čko, tak se tady objevil kámen. Z nějakého důvodu. Ale pravděpodobně, když tady dám ovce kolem nás, jo, a potom zmáčknu C-čko. Wow, tak takhle to funguje. V podstatě si můžete postavit něco, kdybyste jako jo chtěli. Ale nicméně tady na všechny kolem vás hodíte kámen, což je poměrně dobrá věcička, akorát si musíte dát pozor na to, abyste to nehodili na vás, samozřejmě. Tak, poměrně dobrý nekromancer, musím říct, že se mi líbí, ty jeho skilly jsou pěkný. Hodíme si zase reset a dáme si prísta. Tak, next, začneme s jídlem. A ten má taky poměrně dost skillů. Holy Shot, Concentration, Holy Explosion, Purification and Holy Blaze. Takže tak, tohle evidentně minule fungovalo. Tak to použijeme i teďka. Začínáme samozřejmě zase s naší tou, s naší stavkou, která střílí, co vypadá jako ty, jako sněhový koule, ale ve skutečnosti je to nějaká svatá energie, předpokládám, aspoň tak bych si to objasnil. Máme tady hnědou vlnu, tu nepotřebuju. Takže to je taky poměrně dost silná věcička. A když se podíváme třeba zase na to, jak si to povede s ovcema, tak myslím, že si to s ovcema povede poměrně dobře. Tak pojď. Jo. Ovce dostávají poměrně slušný čočky. Máme nějak nahlas zvuk? Ne, to se mi jenom zdá. Další věci, které tam máme, concentration. Tak se budeme chvilku koncentrovat. A v podstatě jediné, co uděláme, je, že dáme, jak to říct, dostaneme 3 buffy. No, vyhýlujeme se, dostaneme buff na resistance a taky dostaneme bonusový buff na damage. Takže když se budeme fakt soustředit, tak se vyhýlujeme, budeme dávat víc damage a ještě budeme odolnější vůči ostatním, což je taky pěkný. Další věc, Holy Explosion, a tohle je fakt, tohle je pěkný skill. Prostě velká exploze kolem vás, můžete chodit a akorát mačkat C-čko a všichni kolem vás umřou, nebo hodně lidí kolem vás umře. Purification je taky dobrý skill. Ten bude healovat přátelé kolem vás a zároveň dávat damage nepřátelům kolem vás. Takže to se taky rozhodně hodí. Má to pěkný zvuk. Takovej jako výboj elektřiny. To se mi líbí. A poslední skill, Holy Blaze. Akorát máte v podstatě blaze, který je bílej a který bude váš následovník. A teď ho evidentně něco zabilo. Jo, on asi nevydrží celou dobu, jo, taky střílí ty výboje. A, to je dobrý, ale nemůže být, nebo nevydrží celou dobu. Tak to byly ty jednotlivé třídy. Wow, jak dlouho už toto máme? A už to máme asi 27 minut. Sakra, no víte co, prostě pojedeme, aspoň vám z tohohle módu ukážu co nejvíc, tak to můžete proskipovat, jak chcete, když nic jiného. Ale chtěl jsem vám ukázat ještě jednu takovou zásadní věc, která tady jsou ty jednotlivé ikony těch skillů, abyste se neděsili, co to tady všechno je. Je tady i nový or, který se jmenuje Ethereum,
Podle mě jo, Ethereum. A můžete si z toho vytvořit i různé zbraně a brnění, samozřejmě standardním způsobem, jako byste to tvořili normálně. Ale ještě jednu věc jsem vám chtěl ukázat, jo. A to je dřevo, takový z těch modrých stromů, který jste viděli, jo. A já teďka nevím, který je to tady, jestli to tady vůbec je. Nevypadá, že by to tady bylo, tak se zkusíme podívat, jo, tady to je přesně ono. A co s tímhle chcete udělat, jo, jedi pryč. Když na to kliknu prostřední, jo, Dimensional Log se to jmenuje. Dobře. Hej! Co to sakra je? Možná z toho musí... Možná z toho musíme vytvořit a to by dávalo pravděpodobně smysl. Když si vezmeme crafting bench, tak a hodíme to sem, sem si dáme crafting bench a vytvoříme z toho, jo, tady to. To chceme, dimensional planks, pravděpodobně. Takže ty už by měly fungovat normálně, jo. A teďka, když si z nich vytvoříme... to je o jednu vejš, ne. Když si z nich vytvoříme portál a vezmeme si ještě flint and steel, samozřejmě, jako obvykle, vždycky, když se někam potřebujete rychle dostat, tak použijete flint and steel, tak by se vám měl vytvořit portál. Jenže já si teďka nejsem jistý, jestli je to z těch dimensional logů, jak si tam můžete všimnout, a nebo jestli je to z toho modrýho dřeva. Na stránkách píšou, že v podstatě, co musíte udělat, je vytvořit portál z modrýho dřeva a zapálit. A nevytvořil jsem ho blbě? Nebo jsem ho vytvořil blbě? I tohle vypadá jako docela portál, který vypadá portálovitě. Tak to zkusíme ještě nějak vymyslet. Protože z normálního Dimensional Building Blocks tady je spousta druhů tohodle. Spousta druhů. Co udělá tohle? A tohle drží. A když to hodím sem, tak to udělá Dimensional Planks. Dobře, tak to zkusíme ještě z tohohle. Uvidíme, jak to bude fungovat. Jak se to s tím popere. Ale jsem si celkem jistý, že to stavím dobře. Sice portálu jsem nestavil nějakou chvíli, ale... Jo, tak musíte z tohohle. Aha. A tam ten byl nějaký divný, pořád si něco proměňoval. Takže, vlezeme si do toho. A teleportuje nás to úplně do nový dimenze. Která se musí samozřejmě nejdřív načíst, protože je to úplně nový svět. A to je ta další věc, kterou jsem vám chtěl ukázat. Tak ichab, to je escape. Jo, dobrý. Takže teďka se tady můžeme porozjít okolo. Jsou tady nový kitky, což je parádní. Měly by tady být i nový mobové. Jsou tady, jo, vidíte, tady ty, což jsou v podstatě jako takový vlci, ale silnější. Teda aspoň to jsem se dočet na těch stránkách, mají takový zvláštní jméno. Jsou tady nový dungeony, jsou tady velký fontány, jsou tady ostrůvky v nebi, je tady i slunce dokonce. Je tady spousty nových věcí, které už nechám vám na prozkoumání. Takže to, co se vizuálně nedozvíte na stránkách, to jsem vám ukázal, což znamená, jak fungují ty jednotlivé skilly, podobné věci. Je tady spousta dalších nových mobů, což jsou různý bossové. Můžeme si třeba ukázat draka, anebo toho nepotřebujeme zrovna, warrior, friend blaze, fearful human, reptilar, podíváme se, co je tohle, lord of the dungeon, to by taky mohlo být zajímavý, cube of sand, kraken, ten se spawnuje v oceánu náhodně, to by taky mohlo být zajímavý, tady jsou všechny takový obyčejné věci, king orc, to jsou takový ty větší bossové, Skymaster, třeba Scorch, Villager, tak se podíváme ještě na tohle. Ares, jo, to jsou jenom takový obyčejný prostě ty. Něco jako, jak se jim říká, berani.
Tak, můžu tady spawnout skorče? Ne, tady v tom světě nemůžu nic, tady v tom světě nemůžu nic spawnovat, jo. To je teda velice zajímavý. Já totiž hlavně nevím, kde je ten můj portál. Ale tamhle se můžeme podívat. Tady je nějaký boss. Takže uvidíme, co tady má ve vínku pro nás. Mně se s nima nechce moc bojovat, jo. A každopádně, kdybych neměl ten kreativ, tak se tam něco objeví. Je tady někde ten portál, nebo si ho budu muset vytvořit znova? Pravděpodobně si ho budu muset vytvořit znova, protože vám ještě chci ukázat, jak se dělají, nebo ne, jak vypadají ty jednotlivé potvory. A je mi jedno, jak tohle video bude dlouhý. Může mít klidně třeba 40 minut. Tohle je fakt velký mod a zaslouží si hodně pozornosti. Tak, tak a tak. A nechce se mi to dělat na dvě videa. Protože prostě nechce. Jsem zvolil to blbý dřevo zase. Zase se mi děláte srandu. Tak je to tady to. Tak. Já měl dojem, že to bylo to druhý totiž. No, nevadí. To nebude problém, když to uděláme z tohohle, ne? Jo, tohle už by mělo fungovat. Taky ne? Víte co? Děláme to naprosto jednoduše. Tak, dáme si tady ten starý. A teďka si teprve hodíme ty zvířata. Proč to napíšu vždycky takhle blbě game doe? Proč to nemůžu napsat normálně game mod jednou? Tak, dragon, to všichni chtějí vidět draka určitě. Všichni chtějí vidět Lord of the Dungeon a tady toho taky. To byl nějaký had nebo něco podobného. Všichni určitě chtějí vidět Krakena, to je jasný. Všichni chtějí vidět krále orků, všichni chtějí vidět, no, kentaura, to zase taky můžeme ukázat. Všichni chtějí vidět skorče a skymastera. Tak, a to je zhruba asi tak všechno. Takže tady to je skymaster, vypadá vážně divně, ale má... Wow, ježiš, on mě přitahuje k sobě? Co to sakra bylo? To bylo vážně divný. Hej, nech mě bejt. Ježiš, ten je divnej. Vypadá jak ten z toho. Jak se jmenoval ten film? Jo, víte, koho myslím, takový toho modrýho chlapíka. Co je tady to? Jo, to je dvakrát Sky Master. Já jsem nechtěl dvakrát Sky Master. Já jsem místo Sky Mastera chtěl něco jiného, pokud se nemýlim. Já jsem chtěl Skorče. Tak, toho jsem chtěl. Tak, Skorč. Wow. Jseš taky pěkný chlapík, teda. Plesk. A plesk. Wow. Dobře, tak na to si musíte dávat pozor. A co dělá tady ten? Co by vás mohlo naštvat? Ten už jsme zjistili, že všechno kolem sebe vybuchuje. Takže... A Skorč jde po mně. Jdi pryč. Nemám dělat kentaur. No tak to je normální kentaur, jak byste si mohli představit, že kentaur vypadá, akorát vypadá trošku divně, teda, co si budu nalhávat. Král orků! A ty seš taky pěkný. Ne, že ne. Hop. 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 Máš něco zajímavého? On pravděpodobně bude akorát dávat. Wow, pavouky spawnuje na vás. Tak to je pěkný. Kraken se... Wow, ježiš, to je ale hnusná potvora. To je neskutečně hnusná potvora. Zmiz odsud pryč, ta se normálně spawnuje v oceánech. Ten je hnusný. Ten je hnusný. Reptilard. To je jenom takový malý ten. Mě jenom zajímalo, jak vypadá, protože měl zajímavý jméno. Lord of the Dungeon. Hej! Wow! Nech si toho! Ten si se mnou hází teda, jak se mu zlíbí. A vypadá to, že... Wow, hej! Já chci pryč, to se mi nelíbí. A poslední věc, drak, samozřejmě. Tak ho tady spawneme, kde je hodně místa. A jo, to je tady to. Aha, je, tak to bylo antiklimaktický. Nicméně, já straněný nasednu. Odletím do západu slunce. Poděkuju vám, že jste se dívali na dnešní video, i když bylo poněkud za takových válečných podmínek.
válečných tím, myslím, že se tady vrtalo a že tenhle mod mi místy dělal problémy. Ale to už je všechno za náma. Já vám ještě jednou děkuji, že jste se dívali a uvidíme se u příštího videa. Mějte se.